Kdo opravdu jsi? Určuje tě minulost nebo budoucnost? Má vliv na tvůj život nějakým způsobem to, co si o tobě myslí lidi, co si myslí okolí? Můžeš změnit svůj osud anebo předurčení toho, co si o tobě mysleli nebo co určili, co vložili do tebe tvoji učitelé, tvoji rodiče, tvé okolí. Každý z nás jsme nějakým způsobem formovaní a moje otázka dneska je, a chci se nad ní zamyslet, ta otázka zní, můžeme nějakým způsobem ovlivnit to, kým jsme, anebo je to dané a jednoduše s tím nic neuděláme. Kdo doopravdy jsem? Myslím si, že každý se někdy nad tím zamyslel. Co si o tom myslí Bible? To je něco, nad čím se zamýšlím tady v tomto playlistu, v tomto podcastu na mém YouTube kanále. Pokud se vám tato videa líbí, nezapomeňte jim určitě dát like a odběr. Budu moc rád za sdílení, pokud to pošlete někde dál. Pojďme se podívat teda na to, co si Bible myslí o naší identitě, co si Bible doopravdy myslí o tom, kým jsme. Dobrá, připušťme tedy, že mě Bůh stvořil. Jo? Pracuji teďka tady s touto myšlenkou, že jsme božím stvořením, že nejsem náhoda, že nejsem nějaký zhluk molekul, ale že jsem boží stvoření. Co to pro mě znamená? Co tady mám dělat? Jakový je můj smysl? Přemýšleli jste někdy nad tím? Mnoho lidí, kteří jsou křesťané, to znamená uznávají to, že jsou stvořeni Bohem, tak stejně nemají smysl v tomto životě. A říkají si, proč mě teda Bůh udělal? Já jsem se o to neprosil, já jsem to nechtěl. A možná ještě mnohem víc to zkomplikuje náš život, než de facto život bez Boha, když si myslíme, že jsme jenom nějaký shluk molekul. Pojďme se podívat, co Bible mluví o naší identitě, co Bible mluví o nás, o lidech. Já přečtu 2 texty, které jsou oba dva z Nového zákona. 2. Korinským 5:17 se říká tady toto. Proto je-li kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuly, hle, je tu všechno nové. Bible říká, že staré věci pominuly a je tady všechno nové. Že kdo je v Kristu, tak je nové stvoření. Zapamatujte si ten text, je velmi důležitý pro pochopení toho, kým jsem, kdo jsem. Druhý text je s Galatským 2:20 a tam je řečeno toto. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sebe samého za mě. To je Galatským 2:20 a říká se tady, že nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. To znamená, můj život je Kristus. Nejsem to já, ale je to on. Tyto 2 texty nám v Nové smlouvě, nám jako křesťanům dávají obrovské zjevení ohledně naší identity. A pokud toto nepochopíme, tak vlastně celé křesťanství je akorát mučením pro nás. Protože se snažíme v té staré identitě, v identitě starého člověka, se snažíme žít nový život. Co nám tyto texty ukazují? Za prvé, Bůh je láska a rozhodl se rozmnožit v nás. Kdo jsem? Bůh mě stvořil. A k čemu mě Bůh stvořil? Bůh samého sebe chtěl vdechnout, chtěl inkarnovat do člověka, chtěl přebyvat v člověku. Jo, to je to, co ten text říká. Že v novém stvoření už nejsem já, ale žije ve mně Kristus. Že staré věci pominuly, ty už tady nejsou. Bůh, když tvořil člověka, tak se chtěl rozmnožit samého sebe. A nepředstavuj si Boha jako nějakého dědečka s hůlkou někde na obláčku, ale představ si Boha jako obrovský gejzír lásky, jako energii lásky, jako nevyčerpatelnou lásku, jako něco, jako to největší dobro. A on se rozhodl tohle rozmnožit a vložit do člověka. Láska vždy hledá způsob, jak se může nějakým způsobem reprodukovat.
Láska nemůže zůstat sama. Láska chce milovat. Ne milovat sebe sama, ale milovat toho druhého. A proto Bůh se vlevá do nás, aby byl milován, ale stejně tak, aby mohl milovat, aby měl koho milovat. A Bible nám zjevuje další text, který tady nebudu číst, ale jenom ho zacituji, že on nás miloval nejdříve. To znamená, on nás naplňuje jeho láskou a my pak můžeme milovat proto, že jsme plní lásky a nemůžeme si nějakým způsobem pomoct. To znamená, představme si to tak, že Bůh je v nebi před stvořením světa a hledá nějaké místo, kde by mohl spočinout. Ale nechce bydlet v chrámech, nechce bydlet v nějakých kostelech, nechce spočinout ani ve stromech nebo v přírodě, ve zvířatech, ale rozhodne se, že stvoří někoho, kdo bude podobný jemu, ale zároveň úplně odlišný. Stvoří člověka v lidské podobě. Do té doby nikdy nic takového nebylo. Bůh nemá tělo, Bůh je duch. To znamená tělo, když Adam byl stvořený, tak byl velmi unikátním stvořením. Celé stvoření, celá ta andělská říše a celá nebeská říše vlastně poprvé viděla někoho jako člověka. Byl to člověk v těle. A Bůh řekl, to je místo, kde moje láska spočine. To je to, kde budu přebyvat. V něm chci bydlet, v něm chci žít, skrze něho se chci projevovat, skrze něho chci milovat a chci, aby on miloval nás. Nezáleží už na tom, kým jsi byl. Nezáleží na tom, co jiní lidi si o tobě myslí nebo co si povídají. Protože staré věci pominuly. Všechno je nové. Nezáleží dokonce ani na tom, co umíš, děláš, anebo neumíš. Ať jsi dobrý, anebo jsi nešikovný v nějakých věcech. Nezáleží na tom. Nezáleží na ničem. Protože všechno můžeme nazvat, že to je ten starý život, na kterém už nezáleží. A to je obrovské zjevení ohledně naší identity, ohledně toho, kým jsme. Ty už nejsi to, co jsi byl. To znamená, tvoje dětství mohlo být úplně, nevím na co, nechci být sprostý tady v tomto filmu, nebo v tomto videu, ale rozumíte mi. Tvoje dětství mohlo být úplně podělané. Nic z něho není dobrého, ale to mě nemusí zajímat. Mohl si být dokonce zneužívan. Mohl si zažívat ty nejhorší věci. Ale Bible říká, to, co bylo, to bylo. Teďka jsi nové stvoření v Kristu. Jsi úplně nová bytost. Jsi zrozen z Boha. Jsi narozený z něj a je tady něco úplně nového. V Kristu je nové stvoření, jsi nové stvoření, úplně nový člověk. Jak to funguje? Jak se s tím můžu srovnat? Můžeš říct, u mě to tak nefunguje, já to nevidím. Jak se to stane? Pouze a jedině skrze víru. Víte, dokonce moderní věda a psychologie uznává, že jsi to, čemu věříš, že jsi. A nebo to, čemu věříš, že jsi, tak to velmi ovlivňuje kvalitu tvého života. To znamená, když ti budou tvoji pedagogové a rodiče říkat, že jsi k ničemu, tak je velká pravděpodobnost, že budeš k ničemu. Ale když ti to říkají a ty se vědomě rozhodneš, že tomu nebudeš věřit a takzvaně jim dokážeš, že to tak nebude, tak mnoho lidí, přestože někdo si to o nich myslel, tak to obratili. Proč? Protože tomu neuvěřili. To znamená, to, čemu věříš, že jsi, tak má obrovský vliv na tvůj život. A co teprve, když uvěříš tomu, co je skutečně pravdou, co je skutečně pravda. A začneš vlastně nad sebou vyznávat a mluvit a věřit tomu, že jsi Boží syn, že jsi dědic, že jsi Boží dcera, že jsi krásný, neošklivý, že jsi dokonalý, že tobě patří celé království, že jsi zaopatřený, že jsi dokonalý a tak dále a tak dále. Můžeš mi ale říct, já to tak necítím, nebo jak v tom mám věřit, když se to okolo mě prostě neděje.
Moje tajemství na závěr, nebo moje ráda na závěr. Vyzkoušej to. Vyzkoušej to. Já tě nepřesvědčím jinak. Ale dokonce Bůh říká o sobě, vyzkoušej mě a uvidíš, že jsem dobrý. To znamená, vyzkoušej to, jestli nové stvoření funguje. Jak to můžeš vyzkoušet? Začni tomu věřit. Uvěř tomu. Řekni, dobrá, pokud to tak je, tak já to beru a já to začnu žít, já to začnu dělat. Řekni Bohu, ať žije tvůj život. Rozumíte, co je v tom textu, který jsem citoval napsané? Nežiji už já. To znamená, ty potřebuješ přestat žít ten starý život, který byl utvořen tvojí minulosti. A potřebuješ říct, OK, dneska končím se svým životem, nebudu už žít já zvu Boha do mého života, aby on žil ten můj život. A dovol Bohu, aby on mohl začít žít jeho život skrze tebe. Aby on se mohl doslova vylít do tvého života. A pak dál v určité meditaci, v určitých vyznáních, já nevím, jaké slova ti jsou blízké, co bys rád použil, ale mluv nad svým životem tyto věci. Říkej, nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Jsem Boží dítě, Boží syn nebo Boží dcera. Jsem Boží dědic, mně patří království. Nic mi neschází, nic mi není nemožné. Minulost mě nijak nemůže ovlivnit. Minulost mě nezajímá. Já jsem nové stvoření. A podobné věci, které dál najdeš v mých videích, které jsou na mém webu www.conatobible.cz. To znamená, pokud chceš vědět víc, pokud chceš v tom růst a chceš to mít dál, tak začni mluvit s Bohem. Poslouchej další podobná videa na této webové stránce, kterou jsem právě citoval, nebo na mém YouTube kanále, na jiných křesťanských YouTube kanálech. Krm se tím, kdo doopravdy v Kristu jsi. Neposlouchej žádné vymysly, ani náboženské vymysly o tom, co všechno musíš udělat pro to, aby se s tím stal. Protože ty jsi. Rozumíte tomu? To, že jsi nové stvoření, to není proto, že už jsi hodný, že už nehřešíš, že už jsi dokonalý, ale to je proto, že to Ježíš udělal pro tebe. On se spojil s náma, on se spojil s lidstvem, on se s námi propojil. Přátelé, pokud se vám líbí tato videa, nezapomeňte mi dát like, odběr a hlavně sdílejte to, pošlete to někomu dalšímu, ať někdo další z toho může mít užitek. A pamatujte na to, že nejste to, co jste byli, ale jste to, kým chcete být. A vy nejenom, že někým chcete být, ale vy ním už jste. Ale potřebujeme tomu uvěřit a změnit naše myšlení, změnit naše přemýšlení o sobě. Když si uvědomím, já jsem Boží syn, já jsem nové stvoření, já jsem něco jiného, než jsem si doteď myslel o sobě, že jsem. A uvidíš, jak skrze tuto jednoduchou pravdu a jednoduché cvičení, když tomu dáš měsíc, 2, 3, když tomu dáš půl roku, rok a začneš myslet jinak, začneš myslet takovým způsobem, tak uvidíš, jak tvůj život se začne měnit. Protože je moc ve tvé víře, je moc ve tvém přemýšlení, je moc v tom, jak přemýšlíš o sobě. Děkuji, že mě sledujete, děkuji, že mi dáváte odběr. Díky.